Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnešní video pokračuje Halo 3 Mythic Overhaul a dnes mě čeká mise Crow's Nest. Uvidíme, jak tato mise bude vypadat v této verzi. Já sice Crow's Nest jakožto misi celkově, ne že úplně nemusím, jelikož to je spíš taková mise typu, že furt jako tam zpátky, jakože se to možná jakoby opakuje. Ale jak tak vidím, mám novou zbraň. OK. Tak to jo. Jako je to spíš taková mise, kterou jako takhle, jako vesměs není špatná úplně, jako když to jako srovnám jako, ale, nebo jako když to třeba vezmu celkově v rámci jeho trojky, tak ta mise není špatná, ale upřímně jako není jako taková moje nejoblíbenější. Ale aspoň je tady hodně akce, to se musí nechat. Takže jako já si myslím jako, že jediná věc se fakt jako na to mění je to, že aspoň to není, že tam mise fakt jako záživná, co se týče jako nějakého toho napětí. Tak určitě už tady jsou ti, naházíme ty hezky plazmové granátky. Tak já si asi nechám, jo, zatím tady je, tak sundáme i ty krysy, proč ne, zatím mám, jo, to je VK komando, já si nechám asi tu battle rifle, asi ať mám jednu, jakožto precision weapon, ze kterou můžu zaměřit, paráda! Oni hodili granát přímo u mě. Tak, rozstřílíme to tady. Zruším ty štíty. Ale ještě tady slyším někoho dole. Jo. Tak, mám ho. Ale je tu ještě... Že by tady byl ještě někdo, minimálně. A jo, fakt to ještě jeden schovaný. Tak vezmu tu Fusion, tak to asi se nezničilo. Tak posnipeme to na dálku. Ať využiju tady toto. Tu bije to VR-ko pořádně. A náhodou tady tato zbraň, to se jmenuje jak? Já si tenom zkusím... Jo, MA5K, dobře. Zruším to dělo. Dobré. Jenom jako taková... Kruci, taková jistota toho, že asi mi to nebude otravovat, přece jenom to dělo od Phantomu to vede celkem dost. Ono se to jako nemusí zdát, kolikrát. Tak, mám tě. Tak, paráda. Tak už to máme teda obsazené. Tak ten musím zpátky. Dobrá. Nebo počet, jako já si to, buď si to už pořád... Jo, to jsou z těch ventilací, asi tady už jsou ti droni. Jo, get back to off center, OK. Tak, teda musím zpátky do velícího střediska. Jako říkám, to je právě proto, že to je takové, že člověk prostě musí jít jako být tam zpátky, ale je to takové, je to takové hodně repetitivní.
Ale zase, když to třeba srovnám s misí, jako je třeba Cortana, tak jako to je fakt jako za mě úplně o něčím jiném. Sir, this way. Look, coming out of the vents. Tak, zachráním ho, paráda. Ne. Skrýt se. Tak to teda bude úplně jednoduché, ale já si myslím podle mě, že na boj mám dostatek. Chtěl by to aspoň hodit. Ale jak vím, tak aspoň ta... Ten MA5, to aspoň jako docela krájí. Že to není nějaké... Nemožné se jich takhle zbavit. Dobrá. Tak je tu ještě jeden, já dobré. Ale jaký easter egg? Tak teď musím zpátky, tak jasně, tady je ta bomba. Johnson, as soon as the evacuation is complete, start the timer. Understood. Good luck everyone. See you on the last Pelican out. Tak, ty bych se to měl. Jo. Tak, asi půjdeme s Johnsonem a teď půjdeme tady. Jako zatím můžu říct, že... Ještě schválně zkusím, jestli jako nebude nějaká... Ještě jakoby i více zbraní, které... Tam nějak jako vesměs nebyly. Ještě ukazané. To není dobré. Ale jo, tak oni se pohřbili sami. Dobré, to není dobré. To je jako to AIčko jinak až moc dobré, tyjo. Tak jo, on je teď nahoře, nedívat se. Tak teď už je v tom berserk modu. Já bych zkusil vzít, já zase ten Mangler. Tak, mám tě. Paráda, a jde mi hezky to kladivo. Tak, co tu máme za zbraně? To je klasická sladka, to nechci. Tak, teď, jo, teď tu má. Nebo minimálně... Já zkusím najít, jestli nějaká zbraň prostě. Aspoň jako jestli nějaká ještě nějaká novinka, kterou jsem ještě takhle neměl. What the hell? Tak teď. Flashback na Cortanu. Sundáme ty drony, když už vyletávají z těch. Mám je. Tak, pomůžeme hezky Arbimu. Tak, to je hezky. Hezky Tudma. Jo, teď. Tak, teď vlastně už jsem v té... V... To jsou ty... Ježišmarja, mi to úplně vypadlo to slovo, jak se to jmenuje. Jo, zbrojírna, takhle, jo. Tady těch jenem jako je celkem dost. Tady jsou prakticky hlavně ti brutí.
Tak, pryč s váma. Počkej, tady ještě jeden. Jo, tady je elit. Dobré. Ale zajímá mě, co to jsou záčty. No podle mě to vypadá jak Silent Shadow. Ale zase mi to nedává celkem smysl. Já vezmu si asi to DMR-ko, ať je změna. A zase mi to přijde jako takové nelogické, jelikož tady toto je prakticky už kdy se děje, ten třeba ten Grey Chism a elite už prakticky vůbec nejsou z Bruty a zase záleží. Tež jak tohle ten mod je jako nějak uspůsobený, že jako člověk to nemůže brát, protože to je furt to jenom prostě jako komunitní mod, jakože to prostě vytvořil prostě jako prostě hráč, jakože to prostě vytvořil kruci, že to není originálně jako v rámci hry, takhle. Tak, mám je. Tak, to si budu sami teďka ušetřit. To kladivo, jelikož vím, že tady ještě bude celkem hodně nepřátel, na které to budu moci, na které to prostě využiju a bude to daleko lepší. Tak, co máš ty? Ty máš SMGčko, SMG... To máš ještě tomatečný, jo, to máš, já jsem tu. Tak, počkáme, až jiný nastoupí. A hezky se vyvezeme výtajem nahoru. Ale i ty modely vypadají daleko lépe, když si vlastně vezmete, že tady toto... Že v originále vlastně arbitr... Jakože ten model jakoby toho arbitra, jako v rámci jako třeba tady tohoto modu je takový daleko lepší než v tom originále. Tak tady jsou ty s těma jetpackama. Tady toto nebude nic těžkého. Oh. To je novinka. Ty elity s těma jetpackama. Jako neříkám, že to je novinka, přímo, že se to ještě neviděl, protože tady tyhle ti se nejednou objevili Halo 2. Tak se mi to líbí, pořádná akce. Tak jo, to jsme zvládli celkem rychle. Tak, teď půjdu tady dolů. Jo. Tak, drony, ty tady posundávám jednou ranou. Tak to má vypadat. Jinak pokud třeba jsem tam jako, tady v tomto díle to nekomentuju až tak často, tak já se fakt jako snažím soustředit jako kolikrát na tu samotnou hru. Jinak ještě, když už teda prakticky teď budu, jak to říct, když už tedy vlastně budu jako se probovat zpátky do toho řídícího centra, opět, tak mám ještě pro vás pár novinek a to je to, že tento týden, nebo takhle teď sobotu, a budu jakoby zase natáčet další zajímavosti o Halo, vlastně bude to ten díl, který jsem slíbil, nebo který jsem vlastně i teasoval, kdy vysvětlím, proč vlastně v Halo 4 Covenanti opět bojovali proti lidem, a jak to vlastně bylo s mírem mezi UNSC a Sangiri, jako napříč jednotlivými hrami, jako což je Halo 2 a konec Halo 3. A jinak potom, pokud byste ještě třeba vy i chtěli pokrýt nějaké to téma, jelikož je toto téma jste mi právě jako by doporučil jeden z vás, jako které by se mohlo probrat v rámci nějakého toho dílu. Takže určitě můžete napsat do komentářů, pokud byste třeba jako i vyměnili třeba nějaké téma, které bych mohl prostě pokrýt. Tak to určitě neváhejte a určitě můžete i napsat do komentářů. Jelikož já budu jedině pro. Pokud byste třeba chtěli jako fakt jako vyloženě... Co to je? Počkat. Jo, to je takový Fusion Rifle, jo, s Halo Reach.
Jsem si ti už říkal, co to bylo. Ale ty dej to mi. Jo. Jsem si ti říkal, co to je za projektily tady toto. Tak, mám. Tak jak opravdu říkám, nebo takhle, ještě pokud teda toto, pokud teda by se teda fakt jako měli teda ještě jakoby vy něco, nějakou tu novinku, nebo jako, nebo takhle, pokud by si třeba i vy prostě měli jako něco, nějaké, prostě nějaké téma, které by se prostě vyloženě chtěli probrat, tak to říkám, určitě to napište do komentářů a já to určitě zařadím, jelikož pokud ne, tak vlastně potom po těch zajímavostech, ve kterých vlastně budu mluvit o tom, o historii toho mílu mezi UNSC a Zangily, tak potom prakticky už mám vybrané další téma, nebo další dvě témata, které vlastně bych určitě taky chtěl zpracovat. Podle mě celkem zajímavé, a i takové ty méně známé, ale není to úplně taková ta, úplně taky ten, že to, objevilo se to v Halo Wars, bude se prakticky jednat o... Nebo takhle, chtěl jsem probrat konkrétně jednu bitvu. A to je právě bitva o Arkadii, což je právě planeta, která se objevila v Halo Wars jedničce. Jelikož mi tady toto třeba přišlo strašně zajímavé, už jenom z toho důvodu, že i v této bitvě se například objevila i loď Pillar of Autumn, například. Takže já jsem to může být ještě takové zajímavé, jakoby... popsat to skrz, jako, nebo vysvětlit jakoby ty, takové ty, to backstory jakoby přímo jako ty lodi, než se třeba jakoby, než se třeba poprvé viděli v Halo Reach, takže podle mě říkám, jakoby by to mohlo být zajímavé, to téma. Ty, kam jdu? Počkat, já jsem zase nějak špatně zabočil. Jo. Takže proto říkám, že asi by to podle mě mohlo být zajímavé, jako tady toto téma, na zpracování. Tak potřebujeme tady všechno. Připadá, že jdeš úplně všechno, že? Tak. Ještě, jo, tady jsou ještě další. Jo, teď se musím dostat k tomu výtahu. A tady už prakticky, kruci, moje mise už za chviličku končí. Tak, paráda. Tak jo, mise prakticky, mise je úspěšně splněna. Za mě super, jako říkám, na to, že tu misi jako nemusím, tak aspoň s těma novýma zbraněma, aby se dal říct, nebo jakoby těma obměněnýma zbraněma, to aspoň stalo za to, minimálně. Jako té akce prostě bylo spousta. Tak jo, takže tím pádem to je teda pro toto video teda všechno. Já si myslím, jako že za mě, kdybych to měl zhodnotit, tak jako na to, jak jsem právě říkal na začátku, já prostě misi Crow's Nest jakožto samotnou úplně nemusím, za mě ta mise není úplně špatná, jako má něco do sebe, ale je to spíše takové, jako spíš mi třeba vadí taková ta repetitivnost, že prakticky vy se objevíte v tom řídícím centru, pak zase jdete, jako vyjdete ven, něco uděláte, potřebujete, vrátíte se zpátky, tam zpátky, je to takové hodně, jak to říct, je to prostě hodně taková mise, která jakoby je to furt to samé, jako jasně, procházíte jinými těmi prostory toho, což je jasné, jako že furt jako nechodíte tím stejným koridorem jako tam zpět, ale prostě je to takové, nemá to pro mě takové to kouzlo, že prostě jako ta mise samo sobě jakoby není špatná, ale jako nepatří mezi takové ty moje oblíbené vyloženě. Je to takové jako že půl na půl. Ale za mě jako i s těma jako novýma zbraněma, asi to bylo jako takové krásné obohacení, jo, mě se to bylo, jako já osobně jako jsem byl spokojený vesměs, ale co bych asi fakt jako jedině tomu dal jako plus je fakt jako, že tady je prostě spousta akce, tam prostě hodně enemáků a fakt se člověk prostě pořádně zastřílí, tak jo? Takže já se teda se budu těšit u dalších videí, určitě můžete sledovat i další videa, případně a říkám, pokud byste ještě vy chtěli
abych se třeba rozebral nějaké to téma v rámci těch zajímavostí o Halo, tak mi to klidně můžete napsat do komentářů, já to klidně vezmu, jelikož říkám, já když potom mám připravené spoustu témat, já prostě jako, kdyby to měl teď jako z hlavy jako nějak to odhadnout tak číslo, nebo odhadnout nějaké to číslo, tak minimálně už teď v tuto chvíli mám třeba 5 témat, které by mohl rozebrat v rámci té série zajímavosti o Halo. A samozřejmě jich daleko více, protože říkám, v rámci světa Halo, tak těch videí, které můžu udělat jako na ten lore, nebo celkově jakoby tu v rámci té série ty zajímavosti o Halo, tak já jich prostě můžu udělat prostě desítky. Fakt jako říkám, prostě toho je tolik, že já jsem prakticky jakoby nepokryl ani na 1%, když to jako vezmu jako kolem a kolem. Takže tak. Dobře, takže ještě teda jednou, teď už teda naposledy. Děkuji, že jste se teda podívali na tady toto video a já se zase budu těšit u dalšího videa. Tak se zatím mějte a čus. We'll be right back.